Důležitou součástí změny je pevný spolupracující tým. Je to koalice, která si výsledný stav změny pevně osvojí jako svůj důležitý cíl. Sestavit, vést a motivovat takovou koalici nebývá snadné. Je důležité, aby takový tým byl sestaven z lidí, kteří nejvíce cítí potřebu či naléhavost změnu realizovat. Je nespornou výhodou, pokud součástí takového týmu jsou lidé, jejich slovo má ve firmě váhu, kteří jsou respektovaní ostatními zaměstnanci. Současně jsou důležití ale i snílci, pragmatici a srdcaři.